Hello there, tady Hracovat z Damerce a vítám vás u dalšího videa z Minecraftu. A není to tak obyčejný Minecraft, je to na dalším serveru právě, na který se chystá Vibe a já na něm právě chci začít hrát. Ten server se jmenuje právě Vind Matrix, takový zvláštní jméno. A je to československý server, jak můžete dělat dole to a má trošičku lepší komunitu než měl třeba Forescaf, nejsou tady takový kytí. Takže myslím, že se to změní, jestli se napojíte. Odkaz dám v popisku videa na Discord jejich a na IPčko, protože vy musíte být na Discordu, zároveň na jich a pokud se nebo Discord nebo TeamSpeaku, mají to tak psaný v pravidli. A se tam ještě klidně můžeme podívat do pravidel. Já ten hodím takhle a takhle. Takhle. Tak. Pravidla se tady můžete podívat. Že tady musíte být vidět. Hráč je povinný dodržovat základy slušného chování na veřejnosti, nebo lokální komunikaci či hovor Discord, TeamSpeak, server. Je zakázaný kapslok, je zakázaný vulgarizmy, výrazy jako názvy, postav, nevhodné stavby, znaky, obrazy a symboly. Zakázané vydávání začlenění na týmu, jasně, nemáte role. Pravidla je tady dosti. Tohle už asi každý dělá, okay. Dobrá. Takže, já jsem tady teďka na konci mapy, protože oni mají dyne mapy, tak jsem se dostal na konec mapy. Řekl jsem si, že tady je vesnička, tak se na ní podívám a zjistím, že jak si takovém to stavu. Takže teďka tady jako moc mě hrát neuvidíte, jenom prostě teďka vám jsem to chtěl ukázat, jsem přišel podívat se na chvilku, jak to tady jde, jak to tady deplňuje, jak to tam je udělaný. Mají to pěkný, sedom, vesnice, spawn, se podíváme na spawn, tady má jako fakt pěkný, jako fakt pěkný udělaný spawn, není takový šílený jako na Forestu, ale čistě učkej právě pěkný. Pravidla najdeš, holme na pravidla, jestli tady máte vod, nevím, co to je. Jedmina. Tady máte a ty modly. Truhly. Outruhla. Nuke truhla. Bon. Takže jo. Můžete dorazit na Discord jejich, který bude v popisku videa. A tam se najdete se. Zaregistrujete, potvrdíte v pravidle, že jste to přežili. A potom na jejich webové stránce, kde tam je rumka odkazy, tak tam se najdete IP adresu. To vám do popisku dávat právě nebudu. Takže děkuji, že jste sledovali tohleto krátké a zajímavé video a uvidíme se u další produkce. Nazdar.